Díky. Já jsem s manželkou zjistil, že v tom páru jsme tři. Říkám, dobrý. Oni většinou to dva vědí. Já jsem byl zrovna ten, kdo byl v tom bermudském trojúhelníku úplně ztracený. Věděl jsem úplný hovno, ani jsem nevěděl, že máme krizi nebo něco podobného. Ona ještě odcházela a říkala mi, já se miluju tebe, miluju jeho. Já říkám, kolik nás je, kolik nás miluješ? Říká, jenom dva, ale já jsem chtěla s tebou chodit na večeři a budovat vztah. Říkám, to jsi asi dělala, jenom ne se mnou. A teď vlastně přijdete úplně do nový role, jo. Já si najednou úplně v single modu říkal jsem si, to co já budu dělat? Jako, to pro, ona pro mě byla ta jediná, kterou jsem miloval na celé planetě, nikdo jiný neexistoval, možná nějaký zvířata nebo něco. Říkal jsem si, OK, no, tak když jako Bůh tě osvítí, tak v podstatě si ještě budeš třeba gejem a něco si užiješ, jinak seš odkojenej doma na samoobsluze, tak to už nějak zmákneš. No nic, vyřešil jsem to tak, že jsem si od kámoše začal půjčovat štěně. To ti aspoň neuteče do cizí boudy. A pořídil jsem si... A pořídil jsem si iRobota, aby něco, z pragmatický důvod, aby něco vzal za mě. Teď jsem na chvíli potřeboval vypadnout na 30 minut k Vietnamcu něco koupit. Nechal jsem tam štěně s iRobotem, prostě v souladu. Jasně, štěně se vysralo do prostřed obejváku. Se děje, obejvák nebo obejvák. A ten iRobot, jak je nejnovější, tak on ví, že ten obejvák je špinavej. Sotva, on se vysral, iRobot střemhlav vyrazil k tomu hovnu. A teď ho nabral tou vrtulí. Teď to nakvéroval pod plným. A začala show a on tam má další čidlo, který říká, furt je to špinavý, furt je to špinavý, měl by si přidat. Já jsem tam přišel po 30 minutách. To bylo exkluzivní sračkobraní. To jsem nezažil, to vypadalo, jak když Pablo Picasso přišel z rozlučky se svobodou, za asi dva štětce a rozjel to tam po celém obejváku. Jakože já znám ten zvuk, když ten iRobot je normálně fungující. To je... Teď, když měl takhle huge load na těch kartáčích, tak to bylo... Nic, říkám, hele, ty největší sračky se mi staly v minulosti, tohle už nic není. Bral jsem to trošku s nadhledem, podíval jsem se na to a říkám, hej, ta podlaha vypadá dobře takhle. Že ten smrad byl až do Prostějova, tak to nešlo. No nic, náladu jsem si zlepšil nakonec tím, že jsem si pořídil obrovský reprák, který je spojený s telefonem přes Bluetooth. To je taková nová generace pro mě tady to, nebo nová technologie, na který jsem nebyl zvyklý, tak jsem si dopřál takovouhle radost. Rovnou se to spustilo na mý narozeniny. Já jsem měl potom narozky. Super, happy birthday to the single. Všichni jsme tam byli. Všichni jsme tam u toho stáli. A teď tam samozřejmě hrály ty největší bomby pro děti. Největší bizar vlastně, co na tom je, že jak jsem doma sám a chci si něco pustit jako k poslechu, tak mě nic jiného nenapadne, než tady dát Chihuahua. Tak si tam dám třikrát. Tak si říkám, Petře, zase zpátky nohama na zem, pustím něco, co máš rád. OK, tak si pustím Baby Shark. No a teď jsme tam tancovali v pohodě, atmosféra, po půl hodině, že se děti jdou napít, najíst. Já jsem si říkal, dobrý, já taky využiju ten čas, já si jenom odskočím. Zavřel jsem dveře do chodby, dveře na záchod, samozřejmě ten telefon byl furt připlej na ten reprák, já jsem si sednul na toaletu. Teď jedeš tu svůj klasiku, ty novinky, kde se co šustne. Pak jsem tak po pěti minutách, ano, tak jsem dal jiný stránky, koukal jsem, kde se co šoustne. A víš co, tak jsi single, máš nějaké své potřeby, no, tak tam mají svoje zábavu, tak jsem si tam něco vybral, 18+, spustím to. Teď najednou nic neslyším, tak jsem dal volume. 10 z 10. To mi nějak nehraje, tyjo, tady ta frérka dostává plný CRS a já nic neslyším, tyjo. Mně to nebylo divný, že přes ty dvoje dveře slyším prostě... Ještě jsem si říkal, jo, jestli tam dá nějakou pohádku, jsem aspoň krytej. Jsem potom přišel po těch 10 minutách. Kamu, babička, ta tam běhala, ta tam hledala ten pár, kde by to mohla roztrhnout, víš co. Všichni tam rudí, jak když zakousli raka. Jediný švára ke mně přišel, říkal, Lisa N a Big Dick Roberts v koupelně, že jo.
No prostě ty technologie, ty mi neříkají úplně, pane. A já jsem dostal na ty narozeniny chytrý hodinky. Říkal jsem si, co se já s nima budu dělat. Tak ze slušnosti jsem si je vzal i na spaní ten večer. A najednou ve 2:10. Vstávej, Petře, již seš vyspalý. Říkám, cože? Cože? Jsem se tam pohádal s těma hodinkama. No nic, ráno jsem klasicky šel ke svýmu analogovýmu vysavači a začal jsem luxovat. To je ono, Petře, držte tempo. Říkám, ty vole, jsem ještě zrychl. Ono ti to měří normálně kalorie a taky srdcový tep, no, srdeční tep. Takže v podstatě já už dneska vysávám, já nevím, tak 135 tepů za minutu. Většinou spálím 123 kalorii. Takhle, já jsem vždycky luxoval jednou týdně, teď luxuju dvakrát denně, takhle vysátý stropy jsem nikdy neměl. Co je na tom ještě dobrý, že vy si můžete ty hodinky spárovat s někým dalším, abyste jako věděli, jak on je na tom, jo. Já to mám spárovaný s Andrewem, což je můj kolega tady z Nastojáka. Já si vždycky ráno v 7 jdu zaběhat, že jo, rozvezu děti do školek, pak se vrátím, udělám si snídaní, pohoda, v 10 se na to podívám, říkám, jak je na tom Andrew, a kolem 10 on spálí prvních 5 kalorií a pak hodinu má už jenom těch 5. Říkám, aha, takže Andrew vstal, šel se vystrat a zase usnul. Jsem propojený ještě s jiným kamarádem, ten si našel milenku pár měsíců zpátky. Ten vždycky v 1 ráno. Tomáš započal kruhový trénink. Co to bylo? To bylo 5 měsíců zpátky, jo. Teď je to... Tomáš započal kruhový trénink v 10. V 10:05 Tomáš ukončil. Dvakrát týdně už jenom. Ono, když máš nějaký denní cíl a když ho splníš, tak na těch malých na tom displeji no se ti ukáže ohňostroj, což je jako nevídaný a máš to takovou tu vnitřní radost, jako jestli něco dokázal a užíváš si to, koukáš na to. No tak já šel takhle do té koupelny, teď jsem a nevšiml jsem si, že mi chybějí poslední 2 kalorie do ohňostroje. Pustil jsem si videjko, jedu si to svoje, teď jdu do finále, a najednou a začnou tam lítat rachejtle. Já jsem doma nevěděl, kam mám dřív koukat. Já jsem ani nevěděl, z čeho mám větší radost. A co je na tom bizár, že ve finále... Dobře, Petře, krásně jsi umyl ruce. Žijte technologiema, mějte se dobře. Díky, čau.